Pátek 8. září tady v Příbramské Sokolovně byly zahájeny taneční kurzy. Pro tanečního mistra Jiřího Dohnala to byla neuvěřitelná 51. taneční sezona. Pojďme se podívat, jak to tam vypadalo. Dejte si partnerky, řekneme smík, prosím. Dívka podává ruku a představovat se budeme. A jdeme do promenády ve dvojpáre. Znalost společenského tance a bezvadné společenské vystupování jsou součástí všeobecného vzdělávání, bez kterého se již nikdo neobejde. Společenská konvence platí všude na celém světě a proto by si ji měli všichni osvojit. V pátek 8. září 2017 tak zahájil další taneční sezónu, v této výuce taneční mistr Jiří Dohnal společně se svojí partnerkou Lenkou Peške. Příbramská Sokolovna, ve které výuka probíhala, byla plná mladých párů, které se učily jak tancům, tak společenskému vystupování. A co nám o tom všem prozradil taneční mistr Jiří Dohnal? My jsme slavili minulý rok 50. sezónu, to znamená, že letošní sezóna už je 51. To znamená, že učím 51 let tanci. Předtím jsem to 4 roky studoval, takže jsem vydržel až do letošního roku. Pojďme říct divákům, jak takový první taneční kurz vůbec vypadá. První taneční kurz je vždycky děsně nervózní. Já když se na tu mládež podívám, tak si vždycky vzpomenu na to, když já jsem šel do tanečních, protože to byla povinnost jít do tanečních. Myslíme si, že to je i v současné době povinnost, protože tam se rozvíjí mnoho věcí, nejenom tancování, ale také o tom, jakým způsobem koho máme zdravit a komu máme, nebo kdo první podává ruku. Takže mládež by se do tanečních měla v každém případě zúčastnit. Jak jim to dneska šlo, té dnešní mládeži? A ještě bych se zeptal, na konci jste tady losovali a měli takovou soutěž, pojďme o tom něco říct. My jsme slíbili, když jsme posílali informace našim žákům, že ten, kdo se přihlásí první, tak dostane od nás odměnu. Takže první chlapec, který se přihlásil, a první dívka dostali takovou publikaci o tanečních, o jednotlivých tancích a také o společenské výchově. K tomu dostali ještě tu placku, jak Lenka říkala, tou 50. sezónou, kterou jsme vlastně ukončili v květnu letošního roku. No a jak jim to šlo dneska? No tak samozřejmě je to první večer. Na prvním večeru je to ukrutně nervózní, ale když jsme je sledovali od začátku, protože nejtěžší jive na tom prvním večeru je vždycky velmi těžký, ten přeměný krok ne každý zvládne. Ale nakonec, jako byl ten poslední tanec, dalo by se říci, že to zvládli všichni. Pojďme ještě divákům říct, kolik vůbec těch tanečních kurzů vedete, kolik jich letos máte? Tak v letošním roce máme 4 taneční kurzy, 2 kurzy máme v Příbrami a musím říct, že s politováním jsme museli zrušit kurz v Rožmitále z toho důvodu, že se tam přihlásilo velmi málo párů, lépe řečeno jenom jednotky. A proto, který v Rožmitále učíme od roku 1970 a letošní rok bohužel v Rožmitále není. Tady bylo vidět, že bylo plno, celá Sokolovna byla zaplněná vlastně těmi posluchači těchto kurzů.
Vy asi, protože slovíte tu 51. sezonu, máte nejvíc co říkat. Pojďme zhodnotit, jaká byla ta mládež dřív a jaká je dnes. Je to z ní opravdu tak špatné? Já si vůbec nemyslím, že je mládež špatná. Každý jsme nějakým způsobem vychovaný. A když jste to dneska pozoroval, já si myslím, že jste toho hodně natočil, těch pohybů, tak byli ty žáci docela ukázněný. A my máme zkušenost, protože do těch tanečních kurzů k nám chodí i chlapci z výchovného ústavu z Obořiště. A ty budou v kurzu, který za chvilku začne. My s nima vůbec nemáme problém, protože mládež nebo chlapci, kteří se obléknou do společenského oblečení, tak jsou úplně jiní, než když přijdou v džínách, a pak je to všechno velmi jednoduché. Ale jakmile si muž vezme kravatu nebo motýlka a společenský oděv a je v této společnosti, tak vždycky má své chování umírněné. Já prozradím divákům, že spousta těch, co navštěvují ty kurzy, potom třeba i pokračují v těch pokračovacích a jsou tady takoví, kteří vám dnes pomáhají a také tady začínali. Je to tak? Je to tak, protože tanec je záležitost, ne každému se líbí, ale budete vidět, že těm, které se to líbí, tak určitě přijdou od ledna do pokračovacího tanečního kurzu, protože zjistí, že ten základní kurz je hrozně jednoduchý a že by mohli s tou partnerkou toho umět trošičku víc. Takže pokračovací kurzy, zatím vždycky jsme je měli, věřím tomu, že i v letošní sezóně budou.